Your flight has been cancelled. Your flight has been cancelled. Your flight has been cancelled. I'm sorry, Hansa. Your flight has been cancelled. Yes, another of your flights have been cancelled again. Man, just give up. No, asi bychom ani nespočítali, kolik letenek nám letos zrušili. A dobrá zpráva ale je, že jsme zdraví. Teď jsme v Madridu, dali jsme si snídani. Dost dobrou snídani, nutno podotknout. Ale tady se v podstatě moc dlouho nezdržíme. Protože naše finální destinace je Ekvádor. Tady dole vzadu za mnou, to je Quito, hlavní město. Nedejchá se mi tady teď úplně nejlíp, protože jsme ve výšce 4050 metrů nad mořem. Vyjeli jsme lanovkou po tom, co jsme si dali snídani. První snídaně tady v Ekvádoru. A teď se tady takhle procházíme. Tamhle je houpačka. A když jsme k ní přicházeli, tak jsem byl teda hodně skeptický a říkal jsem si, proč tady dávají houpačku. Ale překvapivě to byla jako vlastně velká legrace. No a my teď zamíříme zase zpátky dolů do města. Dát si nějaký oběd. Brambora, maso, rýže, avokádo. To nemůže být špatný. Za 2 páďo úplný luxus. 2,50 amerických dolarů. Tady v Ekvádoru se platí americkým dolarem. Brzké ranní vstávání. Venku už se rozednívá. Včera jsme naťapali přes 40 000 kroků a dneska jedeme autem. Protože můžem, k tomu se ještě dostanu. Jak jste si všimli, máme roušku i v našem vlastním autě. To je tady bohužel v Ekvádoru povinný. Mimo jiné. Pod pokutou $100, ano. Se svým vlastním autem nemůžete dělat víc věcí, třeba jezdit každý den. Podle toho, jakou máte SPZ-ku, smíte vyjet se svým vlastním autem. Jo, je to zajímavý. Tohle je naše auto. Můžu říct, že už jsem různě po světě dostal v autopůjčovnách různý auta, ale tohle se zapíše do naší cestovatelské historie jako ta největší plečka. - 3990 metrů nad mořem. A ještě se škrábem bejš, ježíš. Už zase dochází dech. V téhle vejšce je to fakt snadný. Je fakt nádherný. Myslím, že tady už to fakt nebude tou vejškou jenom, že jsme bez dechu. Je to fakt krásný pohled. Ty jo. Jo, tak to stálo za to. Jsme tady. 4250 metrů nad mořem a pod náma nádherná laguna. Jak vidíte, kdybyste se sem nechtěli plahočit vlastním autem, tak vás sem doveze taxík. Evidentně to je docela běžný, tak tady jdeme choď. Dneska zase na místňáky. Je to dobrý? No tak paráda. No, máme tady menší problém. Protože nestartuje auto. Jako snad to bude baterka, my jsme teda, světla jsem všechno vypnul a podobně, takže těžko říct, co to je. Každopádně naše tragické auto pokračuje ve své tragické jízdě. My tady dva zoufalci z Google Translate prostě kable z baterií, ale vypadá to, že se nás místňáci ujmou a někdo nám pomůže snad. Tak auto jsme projeli a ještě jsme se rozhodli chytit tady západ slunce. A to se teda jen tak povedlo. A ten výhled je epesní. Tak tady vidíme tamhle. Zatímco já jsem dneska spal, Jíťa byla proaktivní a zařídila, že nám Europcar vymění auto. Tohle byla opravdu velká rachotina. Přivezli nám ho až sem do hotelu. SPZ-ka, že zítra budeme zase moc jezdit, takže taky super. Dokonce nějaký vytuněný zrcátko. Čemu to asi je, co? Došli jsme do městečka a naše první mise byla najít čerstvý fresh, což se povedlo.
tady takhle na tom pojízdném vozíku. A ještě jsme dostali nějaký mango marakuja. Ha! Je to dobrý, ale on to posolil a popepřil, což... Jo, já jsem viděl. Zkazil. Tohle je Plaza Sponchos, neboli náměstí s pončama, tak koukáme, že nám třeba nepadne do voka nějaký pončo. Tak, já už testuju. Co ty na to? Je to dobrý, jenom nevím, kam to budeš nosit. No to taky nevím, kam to budu nosit. Nakonec naštěstí u mě zvítězil zdravý duch a to pončo, který bych nikam nenosil, jsem si samozřejmě za $10 koupil. Do I look good? Ty. It's good? Ty. Tak snad mi to sluší. Rouška is the new magnet cest. Tohle je prostě teď hold na každém kroku. Dokonce i tady na místním umění. Jako to, že nemůžeme jezdit autem, má i svoje výhody a určitá pozitiva, typu, že se dostaneme na cesty a místa, kam bychom se normálně jako tutově nepodívali. Tohle je teda dost dobrý pohled. Policejní kontrola má SPZ se 4, takže nemůže řídit dneska. Jestli ho stopli kvůli tomu nebo kvůli něčemu jinému, samozřejmě nevíme. Tady bude asi něco dobrýho. Tady se stojí velká fronta a nedodržujou se rozestupy. Našli jsme místní večerní náplavku, tak dneska budeme testovat. Začínáme tady. Pokus číslo 2 je tady. Perfekt. Jako z dálky to vypadalo jako nějaký covid odběrový místo, ale naštěstí jsou to tyhle trhy s jídlem. No to skvělý samozřejmě jako. Přijeli jsme k našemu hotelu a přímo nad ním je nějaký zbyslej požár. Is everything okay? Now is how they say, it's a small fire. Došli jsme tam nahoru se podívat a majitel nás uklidnil, že teď už je to jenom malý požár, že před hoďkou to bylo mnohem horší a že někdo asi tam udělal ohníček a zapomněl ho uhasit. Dnes opět brzká vstávačka. Dneska můžeme jezdit, takže toho musíme využít pro toto brzké vstávání. Náš prděla to teda nevyjel až úplně nahoru, ale jako i větší borci tady mají problém. Přesně tady jsme taky uvízli. To je fakt úlet s těma taxíkama, tady vás prostě hodí kamkoliv. Slušný starting point. S to roušek, tady měly být povinný kyslíkový masky. Tak to podle času vypadá, že mi před chvílí bylo 29. Dobrý věk. Výšlap na sopku do výšky 4864 metrů hodnotím jako dobře strávený narozeniny. To mě baví. To je fakt nádhera, tyjo. Narozeninový jídlo tady v místním fast foodu. Čekal jsem od toho asi trochu víc. Před vstupem do jakýhokoliv obchodu nebo restaurace musíte podstoupit tu dezinfekci. Hala. Změření teploty. Si bereme sladkou dobrotu. Nic moc. Chceš vejkačka? Já si myslím, že jo, to zelený. Od dneška platí výjimka, že můžou jezdit všechna auta. A my jsme teda přijeli k téhle nádherný laguně. A teda lidí je tady hodně. Teď jsme se nechali dobře napálit. Došli jsme tady na nějakou vyhlídku, kde měla být jakože prohledná podlaha a podobně, ale prohledná podlaha tady není, je tady dřevěná podlaha. Jediné, co tady jako je, že tady je nějaký sklo, což vzhledem k tomu, že se můžete procházet po tom okraji, tak vůbec nedává smysl, abyste chodili na nějakou tady dřevěnou podlahu se sklem. A platili za tohle $1.
Promiň, to jsem zavinil já, to jsem našel já na nějakém blogu, že to jako určitě nemáme vynechat. Tenhle ten vlog vám naopak řekne, tohle určitě vynechejte, tohle je fakt kravina. Tohle vůbec nedává smysl, ale vůbec. Yes. Tady jsme si u místního malého kluka koupili čokoládku, aby jsme si spravili náladu. A taky jsme si tady koupili nějaký banán. Tak to košneš? Chtěla nám ho dát se sýrem, no. Tak co? To není dobrý. Byl to pokus, ale nedopadl moc dobře. Čokoláda je dobrá, čokoláda je super. Takže až tady budete, budka číslo 11. Cestou na hotel jsme se stavili na luxusní večeři. Dlouho jsme hledali, než se nám podařilo najít tu správnou. Dneska spíme v koupelně. Respektive spíme ve městečku jménem Baños. No dobré ráno. Míříme se podívat tady na vodopádek. Tady fotka, kolik tam bylo lidí před koronou, tak uvidíme, jak to tam bude vypadat teďkon. Jsme tady minutu a už jsme úplně mokrý. Tady nic není. Tak to byla úplně zbytečná cesta. My jsme doufali, že se dostaneme tou cestou tamhle nahoru na ten mostík, ale to je teda zavřený. Tak teď jsme měli úplně šílený štěstí. Ve schodu byl anglicky mluvící pán, který řekl, že se chvilku nebude koukat a můžeme proběhnout, i když je zavřeno. Takže klika, strašná klika. Sladká tečka za odměnu. Já už jsem teda snědl hodně dezertů, ale můžu říct, že tohle lepší dezert jsem pravděpodobně nikdy nejedl. Tak mraky nakonec odešly a Baños se nám takhle odkrylo. To je dobrý. Po dezertu trochu adrenalinu. My se jdem dát teďkon závod. Tě porazím. Asi jo, že jsi těžší. Dobrý no. Jsme ready? Ano. Tak, 3, 2, 1, jedem! Wow! A oba jsme dojeli. Tak tohle jsme se nevšimli. OK, pokus číslo 2, seš ready? Jedem! Hrozně mě poráží! Kam to dojedeme? A to byla fakt sranda. Vstávačka v 6 ráno a vyrážíme na další sopku. Snídaně v místní cukrárně. Nakoupili jsme Dulce, no jo. To je velký jak tvé hlava. Zase nadrobíš. Venku strašně fouká a je tam strašná zima, ale pohled teda výborný. No tak jo, jdeme na to. Začínáme ve výšce 4800 metrů nad mořem.
To je neuvěřitelný. Sem jde dojet autem a mě došel dech. Ty kráso. Výhled teda skončil. Je to tady zahálený mrakama. Místní guide, který jsem potkal, říkal, že nahoře už stejně žádný výhled úplně není a že tam hodně padají kameny, že je lepší to otočit. Oběd na zahřátí, polívka. Tak kolik hodnocení? 5 z 5. Hezky, hezky. No tak to se těším. Z výšky 5100 metrů jsme klesli až k výšce 0. A tady jsme teď v hotelu dostali welcome drink a ovoce. Tak na zdraví, Petě. Dneska zase nemůžeme jezdit naším vlastním autákem, takže jsme v druhém největším městečku tady v celém Ekvádoru a budeme se hodně procházet. Tady jsme na kopci u majáčku a jsme tady úplně sami. To jsou normálně takový malý Galapágy uprostřed města. Tady na výsluní se vyhřívá Capo di Tutti. Souhlasíte, jo? Tak jo. Koupili jsme si tady na místním stánku něco, co neznáme, abychom to testovali. Je to trošku jako mrkev, což je jako dost divný. A jako není to špatný, ale je to divný. Dali jsme si k večeři bandejita. Bandejita? No prostě tuhle bombu. Banditu, no. Jako vypadá to dost bandicky. Natankováno, plná nádrž za $13. Paráda. Na benzínce taky prodávají za $1 tohodle Magnuma s ekvádorskou čokoládou. Takže naprosto ideální snídaně teď v 7 ráno. Ekvádor je vyhlášený čokoládou, takže my jsme si dali do Google, že chceme na čokoládu a skončili jsme tady. Na výhledu na moře. To taky není špatný. Tohle je tady takový ekvádorský Miami. Velice příjemný. A teď tamhle do té restaurace budeme dát oběd. Předkrm patacone con queso. Tady už klasika, enchibolado. No jo. Já teda taky polívku, ale tentokrát jinou. Co to je? To jsem nečekal. Jako, není to špatný, chutná to trošku jak špagety carbonara, což od polívky úplně nechcete. Dorazili jsme do surfového ráje, tady do Montanity. Není úplně nejteplejc, ale i tak si tady bereme prkna a budeme zkusit místní vlny. Tyjo, Jíťa to dává, hodně dobře jede. A já kecám, už jsme tady na pláži, už jenom obdivujem místní borce. Jedna. Masakra. To na rovníku. Tak takhle to tady vypadá na rovníku. That's pretty much it. To je konec našeho výletu z Ekvádoru. Končíme to tady. Bylo to skvělý. Skvělý jídlo, skvělí lidi, hezká příroda. Takže za nás určitě palec nahoru. Jestli máte šanci někam vyrazit, tak to určitě podnikněte. Máte teď šanci navštívit místa, kde bude minimum lidí, ceny budou nižší a rozhodně to je asi lepší, než teď sedět doma. On ten návrat domů možná bude docela ještě jako překvapivý.
No jo, mamka psala právě štěstí zle a návrat do skoro nouzového stavu. Ne.